Na oko přátelské vystupování církevních představitelů k nacistům. Autokefalisté byli od začátku nastaveni na protiruskou a protimoskevskou ideologii. Na okupovaných územích Sovětského svazu existoval výhledový plán poslat všechny pravoslavné věřící do budoucího říšského komisariátu v Moskvě. Ve skutečnosti zakrývalo pomoc podzemnímu odboji. Když lidé viděli, že Němci jsou mnohokrát horší než předchozí vláda, začala válka. Pravoslavný kříž proti svastice. V úterý v 21 hodin na CS History.